Minule jsme se tady dohodli, že předmětem filozofického tázání není, co budete mít za 3 hodiny k obědu, ani co na sebe, ale že filozofie třeba řeší otázky, jak vznikl svět, co je to spravedlnost, co je to pravda, jak to máme poznat na to. No a právě na téma, jak vlastně vzniká svět, se budeme bavit. Budeme se o tom bavit hodně v pondělí, kdy máme další hodinu, a my se podíváme, co do dějin filozofie přinesli řečtí myslitelé, ale právě abychom pochopili, jaký zlom byl vlastně vznik filozofie a čím jsou významní pánové Pythagoras a Zmíleto a další, tak se podíváme, jak o vzniku světa přemýšleli různé kultury. Vy řadu těch kultur znáte, křesťanská, židovská, islámská, buddhistická, hinduistická, jako malé zkušení se podíváme, co si třeba o vzniku světa myslí Indiáni a nebo skandinávské národy. Jak to bude dneska vypadat? Jak jsem avizoval, budete pracovat ve skupinkách. Budete pracovat plus minus ve 4, pokud někdo přebývá, tak se někam přidá, vytvoří skupinku po 5, pokud se někdo nedostává, klidně můžete pracovat ve 3. Každopádně těch skupinek by mělo být 7, protože budeme mít 7 různých kultur. Indický učitel je značné míry hlavně člověk, osobnost a já když se vzpomenu na učitele, kteří mě poznamenali, ať už v dobrém nebo v špatném, tak se už tak úplně nespomínám, jaké metody používali, ale vzpomínám se mě především jako na lidi. A já vím, že to je věc, která se asi nedá, mohu se to dělat nadspat do nějakých kritérií nebo škatulek, ale prostě to umění komunikace s lidma, umění jako něco natchnout, umět je někam strhnout, umět je ale třeba taky vyslechnout, je podle mě neskutečně důležitý, ale označovat tohle za expertnost by podle mě bylo hrozně odvážné. Pracujeme společně, rozsvítil jsem to tady, jo? Ve skupině těch 4 lidí. A zajímá mě, prosím vás, zase strategie, jak postupujete, jo? Takže první strategie, jak jsme skládali obrázek, co bylo dobrý si uvědomit. A druhá strategie, jak jsme odhalovali tu odpověď na otázku, kterou máte v classroomu, jo? Škola je prostě místo, kde se setkáváme. Jo, to je moje a mám předvést to, že jsem člověk. Si to říkal Komenský, škola jako dílna lidskosti, ona se z toho stala taková fráze. Každý si pod tím představuje něco svýho. No, ale já to vidím takhle. Tak v téhle etapě, kde jsem, tak jste mě našli. No, tak tohle podle mě je ta lidskost, jako dát možnost každému, aby si něco vybral, aby něco řešil, aby měl nějaký svůj výstup. Jo, tak to si myslím, že je lidský. Že mě to zajímá. Patriku, slyšíme se? Jo. Co má na sobě Lenka? Svetr. Svetr, a věděl by si barvu? Tak to asi různý barvy. Různé barvy, výborně. A má dlouhé nebo krátké rukávy? Dlouhé. Dlouhé. Honzíku, co má na sobě Kamil dneska? Pěkno. Mikinu, ale ty jsi použil nápovědu přítele na telefonu. Máš každý den? Tak, Otíku, co má na sobě Patrik? Černou mikinu. A Peťo, o kom ze třídy víš přesně, co má na sobě? Kamila. A co má? Má mikinu černou a kapucu žlutou. Zůstaňte takhle a vůbec se neotáčejte. Honzo, taky vůbec, jo? Co mám na sobě já? Chtěla bych být prostě užitečná a je úplně jedno, jestli ta užitečnost bude v tom, že budou umět podmět a přísudek. Ale mnohem víc mě zajímá, a tady je to ještě mnohem důležitější, vybavit je právě tím, aby je ten svět okolo nevyužíval až nezneužíval, protože tyhle děti jsou extrémně ohrožený zneužitím pouhým slovem a potřebují ty strategie, aby věděli, co můžou podepsat, co ne. Oni někdy musí radit rodičů, protože oni jsou cizinci ve vlastním jazyce. Bavíme se třeba o žácích cizincích, sami pro ně dělám dlouhá léta, ale tady je to ještě ten extrém, že ten okolní svět je nepovažuje za cizince, ale oni často jsou. Takže jenom obyčejná třeba formulace v záručním listu nebo v něčem je pro ně cizí jazyk. Takže abych jim byla užitečná v tom normálním každodenním životě a
a tomu říkáme funkční gramotnost nebo cokoliv, ale to je pro mě mnohem důležitější než ty podměty, přísudky a věty vedlejší příslovečný účelový. Jaké máme počasí, když se podíváme z okna Kristýnka? Co bys vybrala? Souhlasíme, nebo by to někdo dělal? Takže na pohyb, tak to tam přidáme. Tak, dnes máš rádi takhle pomůžu. Tak, můžu takhle? Vezva. Tak, začneme. Filipku. Ahoj, děti. Super, mám radost, že jste přečetl i s tím vykřičníkem. Palinko. Máte už tu všichni květináčky? Jeda, holky nám položili takovouhle otázku, ty jsi to krásně i s tím otázníkem přečetla. Tak zvedli ten kudu, už tady máte ten květináček. No paráda, tak ještě jsou tam čtyři smutný květy, které čekají, ale já věřím, že to tento týden zvolíme. Vezva. Tak, já jsem se postupem času dopracovala k tomu, že ani nejde tak o ty vědomosti, které těm dětem tady předávám, ale o to, že jsme skupina, nechci říct kolektiv, ale skupina dětí, které jsou na sebe nějakým způsobem hodný, spíš vytváření nějakých těch vztahových hodnot. To, že je tady třeba atmosféra, ve které se ty děti cítí dobře a že tu atmosféru pak mohou přenášet i jinám. Taková úcta, základní úcta jeden k druhému. To spíš tady tohleto to učivo jenom prostředkem k tomu, který já používám na to, aby dosáhli, aspoň bych to tak chtěla, aby to tak bylo, aby dosáhli těch vztahových věcí, aby se učili pracovat vlastně mezi sebou navzájem, aby to nebylo jenom o tom, co dokáže jednotlivec, ale co dokáže celá ta skupinka. Spoustukrát byl takový jako vtípek od spolužáka, že svou myš zapojil sousedovi a jeho k sobě. A teď si představte, jestli sednete k počítači, začnete hýbat myši a ona nic. A teď on sedí ve věru, co tak dívá a vás vám s ní pohne. A já teď vyzačnete nic a zase šup někam jiného. Teď začne vypínat, zapínat, že ona furt sedla a ten má totální z toho švandu. Pořád se povolí, tak tohle ne. Jo? Když je někdo celou hodinu fakt aktivní, tak se jich zeptám na konci, kdo si myslí, že byl tak aktivní, že by si fakt zasloužil malou jedničku. Když fakt zvedne někdo ruku a já s tím souhlasím, tak mu tu malou jedničku dám, což znamená pět malých jedniček je třeba jedna za test. Jo? Ale aby měli tu zpětnou vazbu, že to nebylo zbytečné, že to, že se v tu hodinu snažili, že mělo nějaký hned konkrétní efekt. A ono to fakt funguje a ty dneska pak už zkouší to někteří, že jo. Já dneska říkám to pak, ty ne, ale pak už si fakt zvyknou i ti třeba slabší, kteří dostávají horší známky z testu, tak tady třeba se jim povede v té hodině třeba jedna odpověď, která je jediná, nikdo jiný nemá, dostane tu jedničku a naraz vyběra, jak on prostě má taky dobrý pocit, že vlastně i když je čtyřkář, on dostal vlastně jedničku. Kolikrát slyším, že mám první jedničku z matematiky v životě. Sice malou, ale malý. Já u toho trošičku budu mluvit, ale vy mi budete pomáhat jenom těma rukama. Ano, souhlasíme? Tak. Když se chystáme do školy, potřebujeme si nabalit velikou. Tak a dělej s rukama. Aktovka má jeden zi. Druhý zi. A která má i tři. Lovím do té nejhlubší kapsy a vytáhnu pouzdr. Snažím se, aby děti byly spokojené ve škole, aby neměly z ničeho trauma, aby neúspěch, nezdar, který mají, aby mi oznámili okamžitě, abych tomu mohla zabránit, nebo alespoň odstranit některé ty věci a aby odcházeli s dobrým pocitem ze školy. Kdo mi může říct, koho vidíte? Dědu. Koho ještě? Prezidenta.
výborně. A teď Vojto, ty vidíš politika, nebo si myslíš, že je to politika? Myslím. Tak, zatímco jste říkali, že je to starý muž, vidím starého muže, vidím dědu, i když spíš u Frederiku, když řekne dědu, tak každý máme jakoby svého rodinného dědu. Asi když uvidím pána starého na ulici, tak to bylo starý muž, pán, tak to bylo asi oslovení vhodnější, protože je to tvůj děda Frederik? Ne. Není, máš jiné dědy. Nebo tak chtěla bych je připravit na život, ale život už je, žijeme tady pochopitelně ty vztahy. Ale co jako nejvíc si odnést, samozřejmě jako pohodu, porozumění a vzdělání, jo. A naučit se ty vztahy a toleranci, aktivitu. Aby něco dělali a zodpovědnost. Já si myslím, že teď jako tolik, aby když něco dělali, aby jsme to dotáhli do konce, věděli proč. Nebo když něco nejde, tak si říct, proč to nešlo a co bychom mohli udělat. Takový ten pozitivní přístup do života.